Dlouho jsem přemýšlel nad tím, že bych někdy chtěl zkusit, jaké to bude, když nějakou aspoň trochu delší dobu nebudu jíst. Dneska je pátek večer a za 3 dny přesně touhletou dobou budu sedět u štědrovečerní večeře. A pokaždé, když je štědrý den, tak celý den nejím a doufám, že uvidím zlaté prasátko. No a štědrovečerní večeře bude za 3 dny a protože se mi nikdy nepovedlo po dnu hladovění vidět to prasátko, tak jsem se rozhodl, že nebudu jíst celé ty 3 dny, nebudu jíst až do štědrovečerní večeře. Před chvílí jsem měl své poslední jídlo. A few moments later. Právě jsem dojedl, tohle to tady ještě zbylo, a tohle to dám dojíst sestře. A od této doby až do štědrovečerní večeře se nedotknu žádného jídla. A doufám, že to zlaté prasátko uvidím. Právě 9:30 a já už si teďka půjdu lehnout a uvidíme, jak to celé ty 3 dny bude probíhat. Momentálně vážím 60,21 kg. Je 12 hodin a nemám hlad. Tak, právě je 20 hodin a 40 minut, což znamená, že jsem nejedl přibližně 23 hodin. Naposledy jsem jedl včera v 9:30 večer a od té doby jsem se ani nedotkl jídla. Přes den jsem v podstatě skoro vůbec nenatáčel, za chvíli vysvětlím proč. Teď vám tak nějak popíšu, jak to celý probíhá zatím. Najedl jsem se v 9:30 večer včera, lehl jsem si do postele a usnul jsem asi za 2 hodiny, takže jsem šel spát asi v 11:30. Probudil jsem se asi v 8 ráno, byl jsem zhůra asi půl hodiny a pak jsem znova usnul. Pak jsem se probudil asi ve 12, což jsem slyšel vyčistit zuby a tak, což jste už mohli vidět. A pak jsem si zase lehnul a definitivně jsem se probudil asi okolo 2 odpoledne. V té době se už začaly dostavovat abstinenční příznaky toho, že jsem dlouho nejedl. A ty trvaly asi až do 6 odpoledne. Probudil jsem se, byl jsem chvíli zhůru, byl jsem v pohodě, říkal jsem si, že vůbec nemám hlad a že je to v klidu. Po určitý chvíli jsem začal mít extrémní hlad a byl jsem extrémně podrážděný. Zároveň do toho se mi trošku motala hlava, tudíž jsem vůbec ani nevlezl z postele a jenom jsem totálně podrážděný ležel v posteli a přemlouval se, abych se nešel najíst. Neměl jsem vůbec náladu nic natáčet, takže jsem prostě nic nenatáčel. Já vám teďka stručně popíšu, jak to celý tak nějak funguje. Když se člověk nají, zvedne se mu hladina cukru v krvi na nějakou určitou míru. Ta hladina cukru v krvi klesá a po nějakých 6 hodinách se dostane na míru, kdy ji potřebujete zase zvýšit. A vaše tělo vysílá do mozku signály, že je potřeba se najíst. Což jsem já teda cítil. Zároveň do toho člověk je podrážděný a tak dále. Takhle to trvá pár hodin a pokud tělu neodpovídáte, tak tělu nezbývá nic jiného, než přejít do jiného režimu. A to znamená to, že začne čerpat energii z tuku. Ten teda po nějaký době dojde a začne potom čerpat z orgánů a pak to dopadne tak, že se totálně vysílíte a umřete. To ale není můj případ, protože já nejím jenom 3 dny. Potom teda už tělo nepotřebuje vysílat do mozku signály o tom, že máte hlad. Každopádně od té 6. až maximálně 7. večer se moje tělo přepnulo na tady ten režim a momentálně nemám vůbec hlad. Takže zatím to vidím pozitivně a doufám, že to zlaté prasátko skutečně uvidím. Právě jsem si uvědomil, že už jsem nejedl 25 hodin. Víte, už jsem se dostal do stádia, kdy už si ani nevzpomenu na to, jak dlouho vlastně nejím. Život je úplně stejný, jako kdybych byl najedený. Dokonce je mi tak dobře, že jsem se rozhodl jít do víru velkoměsta. Domů. Jsem totálně opilej, vypil jsem 4 flašky vody. Kouzni si, ne, dělej.
Já to nikomu neřeknu. A to je jedno. Tohle není jenom o tom. To je o tom prožitku z nejezení. Voda dává sílu. Já to nikomu neřeknu. Mě to nezajímá. Fakt to nikomu neřeknu. Ne, já mám vodu. Nevíš, a kde máš tuku? Proto z něho žiju, že jo? Jedu na tuku teďka. Víš, že to není dobré pro tvé tělo, že neuvíš zlaté prasátko? Nepotřebuju vidět. Tý opovrhování svátkama jsem ještě nezažil. Právě jsou 4 ráno a před chvílí jsem došel domů a musím se vám s něčím svěřit. Od té doby, co mi obtěžovali kebabem, mám trochu hlad, ale není to nějak závratné a já se nikdy nevzdám a půjdu si za tím, abych to zlaté prasátko opravdu viděl a jdu spát. Takže přeju dobrou noc, uvidíme se ráno. Ahoj, právě jsou 2 hodiny odpoledne, já jsem se před chvílí probudil. Nemám hlad, mám jenom žízeň, každopádně byl jsem v kuchyni. A viděl jsem cukroví. Fuj. Ale zlatý prasátko je důležitější. A tak jsem to otočil zpátky sem a ležím na posteli. Nejedl jsem 40 hodin a zbývá dalších 32. A zatím to jde v pohodě, není mi nějak extra špatně, jenom se mi trošku motá hlava a je mi trochu zima. Opět se jdu nasnídat. A ano, v té mikně jsem spal. Právě nějakých 18 hodin a před chvílí jsem vylezl z postele. Momentálně jdu opět do víru velkoměsta, protože jdu kupovat babice dárek. Jo a furt na sobě mám tu stejnou mikinu, v který jsem i spal. A je mi to úplně jedno, protože jediné, co mě zajímá, je to, abych viděl zlaté prasátko. Každopádně momentálně furt nemám hlad, akorát teda, když dělám nějaké prudší pohyby, tak se mi vždycky zamotá hlava a je mi trochu na omdlení. Jinak to je úplně v pohodě. Jídlo. Všude jídlo. Všude jídlo. Všude jídlo. V tom obchodním domě bylo tolik jídla, že jsem se rozhodl radši utéct pryč, ale ve výsledku jdu poklidně pěšky domů, protože kdybych běžel, tak bych asi omdlel. Už jsem skoro doma. Jdu spát. Před chvílí jsem se probudil. Asi před hodinou. A nyní je 23 hodin a 50 minut. Což znamená, že jsem nejedl přibližně 50 hodin. Hlad stále nemám. Jediný co, tak mám občas na něco chuť, ale to se dá lehce překonat. Do toho teda, když dělám nějaký prudší pohyby, jako když třeba vstávám z postele nebo z židle, tak se mi občas trošku zamotá hlava, mi na omdlení. Jinak to je úplně v pohodě. A ještě mi bolí trošku svaly. Zbývá mi ještě nějakých 22 hodin a už to zlaté prasátko asi konečně uvidím. A moje motivace je vskutku silná. Za chvíli si půjdu ještě lehnout. Šťastný a veselý Vánoce. Láska je důležitá. A cítím se dobře. Pžum. Právě 13 hodin a já jsem vstal před chvílí. Nebo jako respektive nestal, jako probudil jsem se. Když jsem vstal, tak se mi začala motat hlava. Tak jsem si zase lehnul. Přijdu si celkově jako fyzicky takový víc ochablý. Každopádně nejedl jsem asi, nevím, 63 nebo 4 hodin a zbývá mi nějakých 8 nebo 9 hodin do 3 dnů. Takže, vítejte u mé pravidelné ranní rutiny. Jinak zuby si čistím i večer, akorát jsem to nikdy nenatáčel, se omlouvám. Opět se jdu nasnídat, jinak vodu velice doporučuji. Takže právě pondělí, 17 hodin a 13 minut.
Což znamená, že jsem nejedl nějakých, no, dalej hodin. Moje máma už začala klepat řízky a za chvíli jede obalovat. Takže ve výsledku to znamená, že to nebudou celý 3 dny, protože nepůjdeme jíst 9:30, ale budou to asi... No zkrátka, No, 2 dny a nějakých... Dva dny a několik hodin, ale bude se to blížit ke 3 dnům, protože předpokládám, že je 17, že tak v 19 budeme jíst, tudíž to bude 2 dny a 22 hodin bez jídla. Každopádně hlad nemám, akorát si teda přijdu trošku ochable, třeba když jsem ležel v posteli teďka zase jako nějakou delší dobu, tak jsem potom z ní vstal a dělal mi problém chodit, to jsem stuhlý svaly jsem měl. A taky se mi jako dost často motá hlava, když udělám nějaký prudší pohyb. Zlatý prasátko jsem teda zatím neviděl. Doufám, že to ještě přijde, protože proto to dělám a byl bych velice zklamaný, kdybych ho neviděl. Momentálně 18 hodin a jdeme už jíst, takže ve výsledku to nebudou přímo 3 dny, co jsem nejedl, ale nějakých 68 hodin. Prasátko jsem teda zatím neviděl a doufám, že ho ještě uvidím. Každopádně nemůžu nějak moc extra jíst, protože tělo by na to asi nereagovalo úplně dobře, takže si dám velice malou porci. Po 68 hodinách jsem se najedl. Po 68 hodinách jsem se rozhodl, že se konečně najím. Zlaté prasátko jsem bohužel neviděl, ale příští rok můžu zkusit 3 dny nespat a potom budu mít halucinace a to už ho zaručeně uvidím.